Žádný jiný sport v historii si nikdy nezískal tolik příznivců a nadšenců jako fotbal. Hraje se ve více než 200 zemí, takže se dá jistě říct, že je to nejoblíbenější sport světa. Obecně prospěšná společnost Nový život uvádí dokument Finále. Cesta k velkému snu. Hrál jsem fotbal na 3 kontinentech a uvědomil jsem si, že jeho fanoušci jsou snad všude na světě. To se nedá říct o žádném jiném sportu. Když jsem byl kluk, tak jsem snil o tom, že se stanu fotbalistou a jsem moc rád, že se mi tento sen splnil. 19 let jsem hrál jako profesionál a také jsem 7 let reprezentoval Brazílii jako člen národního týmu, což je pro mne velká čest. S národním týmem jsem se zúčastnil 2 mistrovství světa v letech 1990 a 1994, kdy jsme ve Spojených státech turnaj vyhráli. Tento dokument vypráví 4 příběhy ze světa fotbalu. Jsou to příběhy o úspěších i neúspěších, vítězstvích i prohrách hráčů, pro něž je život důležitější než samotná hra. Třeba, že se týmu Pobřeží slonoviny nikdy nepodařilo projít kvalifikací až na mistrovství světa, přesto tato malá africká země nikdy nestratila vytrvalost a víru ve svůj sen, který se jí splnil v roce 2006. Od roku 2002 je Pobřeží slonoviny sužováno nepokoji a občanskou válkou, která zemi stále hlouběji zahání do chudoby a zoufalství. Fotbal se tak pro její obyvatele stal jistou formou úniku. Dává jim možnost doufat a snít o tom, jaké by to asi bylo, kdyby se tým Pobřeží slonoviny poprvé v dějinách probojoval až do finále. Jestli se nám podaří kvalifikovat se, tak to budou všichni doma oslavovat. Pro nás by to byla odměna za práci, kterou děláme poslední rok a půl. A pro lidi by to byl okamžik, který by jim pomohl zapomenout na každodenní politické problémy. Byl by to okamžik, který by celé zemi přinesl obrovskou radost. A to opravdu potřebujeme. Já týmu Pobřeží slonoviny věřím. Je silný. Věří si? A já jim taky věřím. Myslím, že nám lidé fandí. Budou z nás velvyslanci Pobřeží slonoviny. Fotbal je sport, který lidi vzrušuje, protože naše země prochází obdobím politických problémů. Vítězství by tak naší zemi mohlo vrátit mír a radost. Myslím, že obyvatelé Pobřeží slonoviny jsou sportovním národem. Na mistrovství světa jsme se nikdy nedostali. Je to pro nás historický okamžik a myslím, že nám může pomoci stát se fotbalovou velmocí. Reaction, la ligne. Jusqu'au milieu. Máme několik dobrých útočníků, ale Didier Drogba je nejlepší. Cyril Domorou je kapitánem národního týmu Pobřeží slonoviny. Je to zkušený profesionál, který hrál v Itálii, Španělsku, Turecku a Francii. Právě na něm leží zodpovědnost za to, aby svůj tým přivedl k mistrovské slávě. Poprvé jsem oficiálně hrál proti Maroku. Vyhráli jsme 2-0 a dodnes na to utkání rád vzpomínám. Je to dobrý kapitán. Je skvělý. Je to dobrý vůdce týmu a taky je velmi skromný. Je to, že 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 je
Hlavní předností Cyrila Domoroda je to, že má spoustu zkušeností, protože působil v mnoha dobrých evropských klubech. Má také zkušenosti z národního týmu. Je to člověk, kterému ostatní hráči naslouchají a na kterého je spolehnutí, že ostatní povede. Jsme mladý tým, takže nám určitě hodně pomůže, když budeme mít v kádru někoho tak zkušeného. Domoro také ví, jak nás uklidnit, když nám začnou příliš pracovat nervy. Role kapitána týmu znamená být vůdcem a najít správná slova, kterými mohu povzbudit tým, vést je a také být spojkou mezi týmem a trenérem. Cyril je to vážený člověk a jeho země mu vždy leží na srdci. Vždycky chodí jako první. Svou práci bere vážně a proto mu fandíme. V mém životě se odehrály různé změny. A to díky tomu, že nade mnou držel svou ruku Bůh. Jen díky němu mě svět zná. Každý den mu děkuji za to všechno, co mi dává. Potřebuji Ježíše, protože bez něj bych nebyl ničím. Bez něj bych opravdu nebyl nic. Cyril založil středisko pro chudé děti, kde mají možnost trénovat fotbal a učit se. Jejich život se díky fotbalu mění. Díky úsilí o to, aby měli děti z pobřeží Slonoviny stejné možnosti, jako měl on sám, se Cyril Domorou zapsal do dějin své země. Lidé si ho budou také pamatovat jako prvního kapitána, který dovedl tým tohoto státu na mistrovství světa. V roce 2002 se korejským fotbalistům poštěstilo zahrát si na mistrovství světa, které se konalo v jejich zemi. Korea se tehdy na světovém šampionátu objevila po čtvrté. Před rokem 2002 se korejskému fotbalovému mužstvu nikdy nepodařilo vyhrát na mistrovství světa jediný zápas a nikdy nedosáhlo nějakých závratných výsledků. Korejský tým měl proto dva cíle. Především vyhrát utkání a za druhé postoupit ze skupiny. Lee Young-pyo je vycházející hvězdou fotbalového nebe. Vynikající výkon na mistrovství světa v roce 2002 mu zajistil světové uznání. Na mistrovství světa bylo každé utkání hodně náročné, ale všechna mi utkvěla v paměti. Vítězství nad Španělskem bylo ovšem mimořádné, protože nám zajistilo účast v semifinále, což byl pro Koreu obrovský úspěch. Han
To, že mají Korejci fotbal rádi, se ukázalo právě na tom, čeho byl svět na šampionátu v roce 2002 svědkem. Před rokem 2002 lidé nejvíce fandili baseballu. Ale teď se pro ně sportem číslo jedna stal fotbal. Je velice dobrý hráč, je obratný a šikovný. Má také hodně síly a dobře střílí. Bůh je rád, když vidí, jak lidé dělají to nejlepší, co je v jejich silách, a v každé situaci se maximálně snaží. Věřím, že Bůh mi dal povolání jménem fotbal. Lee Young-pyo odešel do Anglie. Je to dobrý hráč, který dosáhl skvělých výsledků. Možná i proto, že věří v Boha. Lee Young-pyo přišel sem do nákupního střediska v Essexu jen pár dní po severolondýnském derby. Je úplně zavalený prosbami o autogram. Fanoušci vědí, jaký je, takže každý si chce odnést něco na památku. V roce 2002 mi Young-pyo vyprávěl o Bohu a já jsem v Boha uvěřil. Byl to první člověk, který mi řekl o Bohu a Ježíši. Velice si ho vážím a mnoho pro mě znamená. Když mě mladí hráči sledují a dozvědí se, že jsem křesťan, často se ptají, kdo je Bůh? Proč v něho Young-pyo věří? A už to, že si tuto otázku kladou, podle mě stojí za to. Fotbal má nyní v Koreji silnější postavení než kdykoliv předtím a hráči národního týmu jsou opět připraveni utkat se s nejlepšími mužstvy světa. Od šampionátu v roce 2002 na ně svět pohlíží s respektem. Váží si jich jako fotbalistů i jako osobností. Nikdy jsem nepřemýšlel o tom, kvůli čemu by si mě lidé měli pamatovat. Pokud si na mě někdy někdo vzpomene, doufám, že si vzpomene také na Boha, ať už v něj věří, anebo ne. To by mi jako fotbalistovi udělalo největší radost. Tim Howard je americký brankář, který se proslavil již v mládí. Díky překvapivému přestupu se mu podařilo stát se členem jednoho z největších klubů na světě, Manchester United. Hned v prvním roce svého působení v tomto mužstvu byl zvolen brankářem roku v anglické Premier League a navíc se stal prvním Američanem, který získal anglický pohár. Už od dětství, asi tak od 9, 10, možná 11 let jsem byl dobrý sportovec a začal jsem vynikat jako brankář. Myslel jsem si, že kdybych někdy měl hrát fotbal, tak bych chtěl být brankářem. Hrál jsem za různé kluby a říkal jsem si, páni, to je fakt super. Rád vyhrávám, rád soutěžím a vážně by mě bavilo se tím živit. Tim Howard je vynikající sportovec a člen olympijského týmu. Příležitost hrát za Manchester United je něco, o čem mohou mnozí fotbalisté jen snít.
Odjel jsem do Anglie, protože mě v Manchesteru opravdu chtěli. Dozvěděl jsem se, že mají zájem a pak se postarali o vše, co bylo třeba, abych za ně mohl hrát. To mi stačilo. Prostě jsem se zbalil a jel. No a všechno ostatní, to už jsou jen podružnosti. Tim je fantastický brankář. Ty jeho reakce. Dát mu při tréninku gól je dost těžké. Vyhrát s Manchesterem United anglický pohár, a to hned v první sezóně, kdy jsem za ně hrál, to bylo něco. Fakt, protože je to velice prestižní soutěž, kterou znají na celém světě, a pro mě bylo zvlášť cenné, že jsem byl první Američan, kterému se to podařilo. Upřímně věřím, že jsem Boží dítě a že mi Bůh dává sílu to všechno dělat, zejména poradit si na hřišti. Když se mi podaří něčeho dosáhnout, tak to prostě vidím jako jeho působení. Jak se tak dívám kolem sebe, mám pocit, že lidé tady jedí, spí a dýchají fotbalem. Prostě každý den se sejdeme na hodinku, hodinku a půl, podle toho, jaké je zrovna počasí, a hrajeme fotbal. Řekl bych, že máme fotbal nějak v krvi, rodíme se s ním. Každý se na něj dívá, všichni o něm mluví. Jediné náboženství je Manchester United. Manchester United je to pravé náboženství. Víte, věci se prostě nafukují. Když se vám něco trochu povede, tak se to nafoukne do rozměru úplné legendy a z člověka je pak najednou hrdina. Je to tak, že občas mám dobré období a jindy se mi nedaří, ale to zažívá každý člověk, nejen fotbalista nebo tým Manchesteru, to se prostě děje všude. Prvních 10-20 zápasů byl dobrý, ale pak ztratil šťávu a dělal velké chyby v důležitých zápasech. Jako ten volný kop v evropském poháru. Ten míč měl udržet, ale nezvládl to. Kritizovali mě neprávem? Možná. Říkám to často? Ne. Nejsem tak dokonalý, jak se o mě píše v novinách. A nejsem ani tak špatný, jak se o mě říká. Víte, lidé žádného z hráčů vlastně neznají, tak to prostě je. Je snadné propadnout hodnocení sebe sama podle toho, jak si vedu, jak mě vidí jiní, ale to je ta naše lidská stránka, víte? Já ale také vím, že je to určitá zkouška. Bůh nás někdy zkouší a dovolí, aby se staly různé věci. To mi rozhodně umožnilo růst. Své štěstí nevidím v úspěchu nebo penězích, to si nemyslete. Rozhodně ne. Potřebuji pokoj, potřebuji radost, milost, lásku a to se nedá koupit za žádné peníze na světě. To se dá najít jen na jednom místě. U Boha. Fotbal je symbolem Brazílie. Mužstvo Brazílie patří už 50 let k nejlepším na světě, jak ukázalo 5 vítězství na mistrovství světa. Jeho úspěch stojí na útočné hře a dobrých instinktech. Povím vám, proč je Brazílie nejlepší. Co pak se někomu jinému podařilo vyhrát hned 5krát? Já jsem Brazilka už podle jména a naši hráči jsou fešáci. Zvlášť Ronaldinho Gaucho, to je nejhezčí fotbalista z celého národního týmu. Ronaldinho, Ronaldo a Pelé, ti všichni jsou považováni za jedny z nejlepších hráčů světa. Každý brazilský klub sní o tom, že jednoho dne oblékne národní dres. Fotbal hraju, co si jen dokážu vzpomenout. Hrál jsem na ulici, na hřištích u domu, ve škole. Když jsem odcházel z domova, vůbec by mě nenapadlo, že se dostanu tak daleko.
Nemyslel jsem si, že budu slavný a že si zahraju na mistrovství světa nebo za Barcelonu. Snil jsem o tom, že budu hrát profesionálně, ale nikdy by mě nenapadlo, že budu hrát za národní tým. Byl to jen takový vzdálený sen, že bych za národní tým někdy hrát mohl. Myslím, že když se člověk snaží, dokáže překonat mnoho překážek a začnou se před ním otevírat různé možnosti. Musí na ně být připraven. Nevěřím na štěstí, věřím v tvrdou práci a kvalitu. Tak to v mém životě bylo vždy. Nikdy jsem nedostal nic zadarmo. Jeho hráčské kvality se nedají s nikým srovnávat. Ať už hraje ve středu hřiště nebo v obraně. Edmilsonovy schopnosti prošly tou nejtěžší zkouškou, když na mistrovství světa v roce 2002 pomohl Brazílii porazit Německo. Co se pocitů nebo dojmů týče, tak to se absolutně nedá popsat. Je to obrovský profesionální úspěch. První věc, na kterou si pamatuju, je okamžik, kdy rozhodčí zapískal na píšťalku a Kaká, Luciu a já jsme padli na kolena a začali jsme se modlit. Vím, že člověka občas mohou ovládnout emoce, ale bylo důležité, že jsme si klekli a děkovali Bohu. Je to obrovská sláva pro celou naši zemi. Hrát v mužstvu Brazílie je velká zodpovědnost. Jak totiž každý ví, když je před námi mistrovství světa, jsou hráči důležitější než sám prezident. Od chvíle, kdy se člověk stane profesionálem, musí se naučit vypořádat se s tlaky a se skutečností, že fotbalisté Brazílie jsou prostě favority.